Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s další, chtěl jsem říct epizodou, ale není to další epizoda, spíš je to další série FTL. Minulá hra se nám příliš nepovedla. Zabili nás kobylky. Zabili nás, sežrali nás a uvařili si nás, nebo co s náma dělají. Ale jo, FTL mě baví, vás evidentně taky, a proto se pustíme do dalšího dobrodružství ve vesmíru. A mám takový pocit, že jsme si odemkli novou loď, tady Engie Cruiser. Já si nejsem úplně jistý, jestli si ho vezmeme. Co všechno má? Má něco zajímavého? Má Ion Blast, což je pěkně na prd. Což je teda jako hodně na prd. ne, já to chci dohrát s Kestrelem. A je to nová série a v této sérii si nezapomeneme pojmenovat naši loď. Jako jsme to zapomněli v předchozí. A jak ji pojmenujeme? To jsem si právě říkal, nad tím jsem přemýšlel, než jsem to začal nahrávat, a říkal jsem si, že bychom to mohli pojmenovat jako nějakou loď, která byla součástí českého, případně československého loďstva. No, říkáte si, ale doktore Z, přece nemáme žádné moře, nemáme žádné lodě. No, měli jsme nějakou válečnou loď, nebo spíš více lodí i dokonce. A jedna z takových těch výrazných lodí je loď z první republiky, která se jmenuje Prezident Masaryk. Asi tušíte, po kom byla pojmenovaná. A anglická klávesnice. Hello. Tak si pojmenujeme a nám se to tam samozřejmě nevejde. Naštěstí se to vejde takhle. Prezident Masaryk. Super. Tak. To je paráda. A když už máme takovouhle prezidentskou loď, tak budeme mít i prezidentskou posádku. Takže tenhle se bude jmenovat Tomáš. Kde tam diakritika? Samozřejmě, že ne. Počkejte, mám přepnutou já jenom klávesnici, nebo ne, to je ve hře. Takže Tomáš, accept. Další se bude jmenovat Edward. A poslední se bude jmenovat Emil. Tak. A tady je všechno tak, jak má být, teda až na změnu obtížnosti, protože ne, na normál to hrát nebudu. To bych se příliš daleko nedostal. Start. Tak jsme zase v tom. Ano, máme data, která jsou důležitá pro naši flotilu a musíme je dovést včas. Tak pojďme na to. Takže kapitán bude Tomáš, samozřejmě bude řídit. Edward bude ovládat zbraně a motory bude Emil. Tak. Zajímavé, že nic nevidím. Za to zřejmě mohou já nemám energii v kamera? Mám. Za to možná může ta mlhovina, nevím, uvidíme, skočíme. Tak, jsme tady, kam můžeme skočit? Uh...
To nám to je nebílá, to je mlhovina, ničí nám to senzory. Pojeme sem nahoru. Mlhovinu nechci. Tak, dorazili jsme do systému a okamžitě jsme odhalili pirátskou loď, která byla poblíž. Skeny ale zjistili, že se na palubě nenachází žádné známky života. Takže jsme se pokusili z téhle lodi, z tohoto vraku získat cokoliv, co by se nám mohlo hodit, což je 3 paliva, 1 drone part a 21 skrepů, což není špatný začátek. Tak, pojďme skočit dále. Pojďme skočit. No, to by pak znamenalo, že musím do nebuly. Do mlhoviny. Ne, půjdeme takhle. Půjdeme sem a půjdeme dolů a pak to vezmeme hezky nahoru. Tak. Tak, co nás čeká teď? V dosahu jsou pouze 2 lodě a zdá se, že spolu bojují. A jedna z nich má pirátské označení. Pojďme pomoci civilistům. Jedna z věcí, na kterou bych si měl taky dávat pozor, je, že nemusím bojovat s každým a se všema. Takže občas se na nějaký ten boj vykašlat a prostě jet dál, protože to za to nestojí. Tak, máme Artemis, to dáme na zbraňové systémy a Bird Laser na štíty. Tak. Tak jsme je krásně vyřadili. Oni nám vyřadili kamerový systém, což... tady je požár! Tome, uhas to! Tome, dělej, uhas to, dělej. A už máme nabito. Ne, raketu ne. Já jsem se netrefil, to je nemilé. To je opravdu nemilé. Že je Emily. Tak a poslední. No, hurá. No, to byl teda. Aha. Civilní loď nám dala. Tady palivo, drone part a 22 skrepů. Super. Jo, tento sektor zdá se být poměrně nebezpečný. Tomáše vyléčíme na ošetřovně a zpátky do kokpitu s ním. Dokonce nás opravili, to je zvláštní. To jsem si ani nevšiml, že tam byla tato možnost. Pojďme skočit. Volání o pomoc. Vezmeme volání o pomoc a pak to vezmeme dolů. Co pak bude volání o pomoc? Dorazili jsme Distress Beacon, což je v podstatě takové zařízení, které vysílá signál s voláním o pomoc a je blízko malého pásu asteroidů. A opět pirátská loď. Tohle sektor se teda hemží piráty, to není dobré. Ale tahle pirátská loď je trošku zaseknutá mezi dvouma šutrama. A zřejmě těžili v tomto poli asteroidů a neměli pořádné vybavení. Takže můžeme se pokusit tuto loď uvolnit tím, že budeme střílet na ty skály, ve kterých je zasekla, ty šutry, anebo zničit loď a jo, zničit loď. No, jsou to piráti, že? Tak je prostě zničíme. A máme 3 paliva, 1 drone part a 23 skrepů. To je hezké. Uděláme další skok. Je tady obchod, ten ale využijeme až později. Teď jdeme dolů. Tady nás čeká co? Pokročilý automatický scout rebelů. A evidentně brání nějaké vojenské zboží, nějaké skladiště. Takže tam by mohly být nějaké zajímavé věci. Pojďme na něj zaútočit.
A jo, já potřebuji ještě čtvrtého člena posádky, aby mi tady ovládal štíty. Oni mají pike beam, no to je nepříjemné. To je nepříjemné, ale dlouho jim to nevydrží, protože jim zničíme celou loď. V příštím kole. Artemis si asi necháme. Já jsem se opět netrefil, ale naštěstí mají stále vyřazené zbraně. Rakety si budeme šetřit, nejsou nebezpeční. Tak, výborně, to se podařilo. Takže z lodi jsme získali 16 skrepů, teď budeme prozkoumat stanici. A stanice měla pouze 15 skrepů a opravářského drona, což není zase tak špatné, opravářský dron se hodí, podíváme se, equipment, máme tady opravářského drona, bohužel nemáme zařízení na ovládání dronu, takže je nám v podstatě k ničemu v tuto chvíli. A máme poškozenou loď trochu, což je nemilé, ovšem čeká nás brzy obchod. Pojďme ještě dolů. Tak, co nás čeká tady? Obzvláště dobře vyzbrojená pirátská loď se k nám přiblížila. Předejte nám jednoho člena z vaší posádky a zbytek z vás může jít nezraněn a svobodný. Takže máme dvě možnosti. Buď to můžeme tahat brčka, sirky nebo cokoliv a jedno z těch, kteří prohrajou, tak půjdou tady k otrokářům. A nebo se nevzdáme a zaútočíme na ně. Takže my se samozřejmě nevzdáme a zaútočíme na ně. Tak, oni mají rakety a laser, tak to není zase tak. I když rakety jsou nepříjemné, pojďme rychle dát Tomáše ke štítům. A už pálí. A rakety dáme na zbraňové systémy. Kam dopadne raketa? Na kamery. No, to je nemilé, ale naše raketa minula. To je... Pojďme tady opravit kamerový systém, ať vidíme, zdali někde třeba hoří. Vyřadili nám řízení. Haha, vzdáváte se, pitomí otrokáři, chtěli jste vzít mého člena posádky? Chtěli jste, abychom tahali sirky o něho? I blbci. Take one of our slaves. Oni nabízejí nám jednoho otroka. Jako takový úplatek, aby jsme je nechali být. I když bych je moc rád zabil, jednoho člena posádky ještě potřebujeme. Takže vezmeme jejich nabídku. A dostali jsme Engio, Meta. Jo, Mete, ale ty máš nějaké schopnosti? Ne, nic. Takže půjdeš ovládat štíty. A Tomáš půjde zpátky řídit, protože ten to stále neumí. To mají všichni stejné schopnosti? Nebo se to... Jo, to mají všichni stejné schopnosti. I Matt má... Dobré. To je všechno zde. Jdeme skok. Skok půjde sem. Uvidíme, jestli stíhneme sem. A nebo musíte rovnou takhle. Nepřibližují se nějak zvláště rychle, takže to snad nebude problém. Takže pojďme sem. Opět další otrokář, který na nás už neútočí, ale zdraví nás a nabízí nám levnou pracovní sílu. No. Tak teď máme tři možnosti. Buď to ignorovat, což nechceme. Nebo první možností je, že koupíme otroka. A
a přidá se k nám. Stojí to ale 50 skrepů. A nebo zautočíme na otrokáře. Ha. Otázka je, jestli když na ně zautočíme, jestli ještě získáme nějakého toho otroka. To by bylo dobré. Protože bych ještě vzal jednoho člena posádky. Vzhledem k tomu, že budu potřebovat pak třeba na nějaké zase souboje, pokud se někdo přenese na můj loď. Minule to dopadlo velmi katastrofálně. Zautočíme na ně a uvidíme, co se stane. Tak, dáme rozkazy. Vyřadili jsme jim štíty, zbraně, tak to je paráda. Snaží se to opravit. Aha, takže vzdávají se. A opět nám nabízejí jednoho otroka. Výborně, to jsem přesně chtěl. Takže jsme to nakonec odhadli dobře. Takže přijmeme jejich nabídku. A koho máme? Týlek. To je jako týlek. Ale je to týlek. Budeme týlekovi říkat týlek. A týlek půjde sem ke zbraním. Umí něco, neumí nic, co? Jsou samý máčky. Já nevím, jestli pokud jsou tam dva, jestli se to nějakým způsobem, jestli to je zvýhodněný, jestli se nabíjí rychleji. Asi ne. Myslím, že jsem to minule zkoumal a nepřišlo mi, že se to nějak rychleji nabíjí. A jo, víme. Tak. Jo, myslím, že si můžeme dovolit. Příští kolo budou zde, pak budou tak asi zhruba zde. Zde. Jo, to stihneme krásně ještě. Co nás čeká? Ha, jakmile jsme skočili do systému, piráti se vydali směrem k nám na naší pozici. Neodpovídají na žádná volání a připravují se na boj. No to není slušné. Takhle se nechovají. No, chovají se takhle piráti, no, ale... nemají žádného obraného drona, což je skvělé, takže jim vyradíme zbraně a štíty. Opět, jak se to tak dělá. Vyřadili nám zbraňové systémy. Funguje nám jenom raketa Artemis. A musíme rychle pošleme týleka opravit kamerový systém. Vyřadili jsme jim zbraně. A tady hoří, rychle. Pošleme ještě Tomáše, aby to opravil. Opravil, hlavně uhasil. A raketa nabitá, vyřadit zbraně. A vzdávají se. A nevzdávají se, utíkají. Žhavý FTL pohon, musíme jim v tom zabránit. Ale my nemáme žádné rakety, nabíjte lasery. Jak to, že se nenabili automaticky, když už jsme nebyli pod vlivem jejich jontového kanónu. Ne, teď na nás zase zautočí jontovým. Vyřadili nám naštěstí jenom štíty, musíme jim vyřadit motory. Aha, nikam nejedete, parchanti. Tomáš se vrátí k tomu, Týlek se vyléčí a vyřadili nám zbraně. Opět nám vyřadili zbraně, rychle toto opravte, hoši. Ovládání dveří nefunguje, jako by mě to trápilo. A co teď? Haha, minuli. Rychle opravte ty lasery na zbraňové systémy, jim naměřte. To je nezničilo? Jak to, že to nezničilo? To není fér, to je mělo zasáhnout a zničit. A znova na zbraňové systémy. Štíty jsou dole, ale jsou zničeni. Aha, prezident Masaryk opět vítězí. Loď explodovala a nechala za sebou docela slušnou kolekci užitečného skrepu. A dalších materiálů. Dvě rakety, super, dvě paliva, bomba a 19 skrepů. Není špatné. Máme celkem poškozenou loď. Vylečíme se.
potřebujeme si vyléčit. Hoši jsou popálení z toho hašení požáru. Tak Týlek půjde zpátky, ty půjdeš sem. Já možná Týleka nechám tady u kamerových systémů, aby to všechno okamžitě opravoval. Tak a nabijeme Artemis a skočíme sem. A už se budeme blížit pomalu k exitu. Tak. Federační. Zaheslovaný federační signál je vysílán z planety, která je poblíž. Můžeme vyslat nějakou skupinu, která to bude prozkoumat, anebo to může být past. A v tom případě pojedeme dál. Vzhledem k tomu, že tenhle systém je pěkně napadat a plný pirátů a otrokářů, tak to bude nejspíš past, takže na to kašleme. A ještě jsem si všiml, že je Edward zraněný. Takže... A dáme sem. A skočíme. Jump. A skočíme do obchodu. Super, jsme v obchodě, musíme nejprve všechno opravit. Můžeme najmout posádku někoho z posádky. Jorlak. Vidíte, mají nějaké schopnosti. Opravář. Umí super rychle opravovat, ale stojí za prd v boji. Jsou dobrý opraváři tihle, ale neumí bojovat. To je super. A pak je tady Triko. To je člověk, který v ničem nevyniká. Ostatně jako skoro všichni lidi. My si ovšem koupíme drone control. Super. A potřebujeme nějaké... ty jsou drahý, tyjo. To je drahé. Koupíme si rakety, 6 raket aspoň, aby jsme měli. A paliva máme dost. Můžeme něco prodat? Můžeme, ale nechceme. Dáme tam teda toho opravářského drona, nic jiného stejně použít nemůžeme. A to bude asi tak vše. Ještě jednu raketu koupíme. Tak. A vypadá to, že můžeme skočit. Jo, a přímo na exit. Čeká nás poslední zastávka. V tomto sektoru? Ano, dorazili jsme. Tak a opět jsme narazili na dvě lodě, které spolu bojují, nebo respektive jedna pronásleduje druhou a jedna z nich je pirátská. Samozřejmě ta, která pronásleduje, je pirátská a my pomůžeme civilní lodi. Tak. Artemis na zbraně, burst laser na štíty. Tak. A výborně, obojí vyřazeno. Kdybyste náhodou chtěli zdenout, tak vám vyřadím motory. Nebudeme plýtvat rakety. No a už je skoro po nich. A sakra, opravili zbraně, aspoň částečně a částečně štíty. Ale nemají čas vypálit. Zničili jsme je. 3 fuel, to je super, 2 rakety, bomba a 16 skrepů. Super. Tak, to bude všechno v tomto sektoru a jdeme do dalšího. To byl civilní sektor, jo? To byl civilní sektor. Ne, to byl engijský asi sektor. Ne, no, je to civilní, ale je to anglický. No, dobře, ale byl plný pirátů a otrokářů. To mi moc teda přivětivý. Nepřijde. Jo, tak tohle je hodně blbé. Teda to je naprd. Můžeme se vydat touto cestou, kdy budeme civilní, nepřátelský, civilní, nebyla hostile, nepřátelský sektor. Jo, to je civilní, no,
anebo tady tou vrchní, která je daleko nebezpečnější. Ne, děkuji, půjdeme tou spodní. Tak, skočili jsme. My jsme v novém sektoru, ale to je obsah až pro další epizodu, takže já tuhle epizodu ukončím. Děkuji vám za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Jestli se vám líbilo, můžete dát like, můžete dát odebírat, případně okomentovat do komentářů pod videem. Já vám ještě jednou děkuji a těším se na příště. Tak čau.